Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího arku, je to po delší době a samozřejmě mám tady Vendu. Dobrý den. A nevím, kde Venda, jo tam. Tady. Minule jsme byli na výpravě, která se extrémně teda nepovedla, takže jsme byli celkem jako naštvaný, smutný, nevím, jak bych to popsala, naše pocity, ale prostě jsme úplný Bčka, takže jo. Jsme trošku svým způsobem farmili, craftili a tak. Aby jsme měli větší level, což Venda už má 72, prostě magor, že jo? A tak ty máš 56, a tak no, já jsem prostě hrál víc, no. Jo, já mám 56, takže jako nic moc, já jsem moc nehrál, já jsem když už tak jenom těžila, Venda si spíš kraftil a tak. A Venda si ochočil novýho parasaura, jmenuje se počítač. Jo, protože je to robot, tak jako já jsem chtěl ochočit i Maki, ale jo, bohužel... Jo, měli jsme tady i holku na této straně, ale bohužel tak trochu Venda se tam dostal do potyčky s někým právě, a mluví tak trochu co to snad, sejmul. Nevím, takže... co to bylo, něco velkého, něco na stylu T-Rexe, ale nevím, prostě no. To přišlo a chrams. A super, no dík. Takže bohužel nemáme páreček počítačů, nevadí, se nám to ještě povede. A už jsme tady zničili teda tuhle ohradu, teda ne úplně celou, koukám, že jsem tam nechala úplně jako ty základy, nevadím. Jo, to už myslím, že bylo i minulé. Jo, jo, jinak tohle vejce je, teda jako, je to jenom vejce, jo, není jo, tam nic. Jo, my ho můžeme i sníst. Jo, jo, můžeš si uvařit. A nemůžu já i takhle? Já jsem chtěla míchaný vajíčka. A tehle ten velký, krásný krasavec se nám tady zasek. Jo, nevím, co tady dělá, ale... Prostě se seknul, jednoduše. Chudák. Ale když tak víc, co je super, když tak no. Se můžeš ochočit takhle. Jo, to mě nenapadlo. Jo, no. Takový divný trošku, no. No. Jinak, Vendo, co budeme dneska dělat? No, jelikož máme prostě ty velký levely, právě na mě hlavně, proč jsme tohoto hlavně nějaký dělali celou dobu, tak mi hlavně šlo o to prostě, aby jsme si odemkli velký levely, aby jsme měli i zároveň co dělat. Aha. Protože... Nějak po tý minulý, no to, co se minule stalo prostě, tak potom nějak prostě došlo, že asi jako výpravy nebude to pravý, co bychom jako asi reálně měli dělat. Takže jsem furt přemýšlel, co bychom reálně měli dělat jako v tom arku a jediné, co mě napadlo, takže bychom si prostě odemkli nějaký ty nový levely, aby jsme měli víc věcí na kraftění, aby jsme toho tady teda mohli více dělat. Takže odemkli jsme si... spoustu věcí, já tady mám například jako ještě koukám jako dost těch engramů, co jsem ještě ani na to nekouknul extra. Já jsem na to už koukala jinak Vendo, promiň, že teďka přerušuju, ano. Ale pojď se podívat prosím na tuhle tu želvu. Já vím, ale tady je zaseklá taky no, nevím jak se tam dostala. To je divný. Ale jelikož už právě máme ty velký levely, tak už můžeme jí si ochočit, jestli chceš. Ale já bych jí teď jako asi nechal. Čemu nám je želva? Hele, ona je hrozně silná, má velký armor. No. Strašně silná, má hrozně obří armor, jak má ten krunýř, víš. Aha. Takže taková jako bezpečná, ale nevím prostě, jo. Lidi můžete ještě napsat do komentářů, pokud byste chtěli vidět jako ochočení želvy. Želvu. Takže asi tak, takže jo, já bych teda dneska s Maki udělal asi to, že bychom si udělali automatický pušky. Jakože prostě normální prostě, ne že pušku, on se to tady jmenuje puška, ale prostě samopal, chápeme se. Jo, no, okej. Okay. Jo, akorát bohužel na to teda ještě budeme potřebovat spoustu věcí, takže povídej. Já mám, jakož mám 58 level, což je ta útočná puška právě na tom 58 levelu, no. Tak vlastně Maki ještě nemůže jí dělat, takže ji budu asi kraftit já. No jasný. Potřebujeme zaprvé cementovou pastu, tu vůbec ještě reálně nemáme vytvořenou, na to jsme vůbec jako nekoukali. Ale počkej. A navíc cementová drožky. Pasta je na 13. levelu, jo, což je byl jaký zvláštní. Cementová pasta, ale teďka si nejsem jistá, já jí mám. Je to z chitinu a kamene. Cementovou takže... pastu mám otevřenou, no. No, hele, stačí, když vezmem ten chitin, ten mám už u sebe a ty mi tam možná šoupneš kámen, jo. No, pokud máme kámen. Určitě na 100% někde nahoře bude. 8. To jako vážně. Počkej, vlastně my jsme ho co... Ne, my jsme ho měli všechen v tom v... My jsme ho přece brali minul, já to úplně zapomněl, ježiš, no... No, no. Tak půjdeme kopat. No ne, no tak jestli chceš, tak běž kopat. Já tady nějaký ještě kámen jako mám, tady 9 kamene u sebe, to je super. Takže jestli chceš, tak běž teda nějaký nakopat. Já to mezi kopat. Tím hodím do... tady do toho moždíře. Ano. A... Teda pokud tady, jo, mám tady šutry. Jo, nějaký ten, jo, kámen budeme potřebovat hodně. Na tu cementovou pastu potřebujeme 4 chytinu.
a kamene 8. Dobře. Je to docela dost, ale dobrý, tak jako máme to tady, takže to je jedna z věcí, co potřebujeme vytvořit. Dobře, druhá. V pohodě, kámen už beru. Stejně mě strašně udivuje, že prostě když chceš kámen, tak musíš sekat sekýrkou. Jo, to je... Myslím, že tady to moc nevymysleli a mají to špatně jako nastavený. Je to takový zvláštní, no. No a další věc, co na to potřebujeme ještě je polymer. Aha. Což jako taky reálně nevím, co je. Na to taky potřebujeme cementovou pastu, protože cementový pasty budeme potřebovat evidentně... Hodně. Nechci být prostý, ale hodně. A budeme potřebovat i obsidian zase. Myslím si, že ještě nějaký bychom tam mohli mít, ne? Já právě vůbec nevím hlavně, kam se ho strčili. Jsou tam, máš tam ty dvě bedny vedle sebe. Bedny? O, skříně. Kaš. Ty, já jsem se lekla. Co je? Zase ty mrňáci takový, ty, co ti dávají srdíčka pak. Ne. Jo, 30 obsidianu tady máme, no. Ale... 3 zadky se jich tady ukázalo. Já se radši kouknu a ten polymer, kolik že toho potřebujeme. No. Hele, 2 obsidiany na jeden. Máme 30, takže můžeme udělat 15 polymerů a... Puška, kolik potřebuje? Aha, 60 polymerů. Tak si myslím, že si asi uděláme tu lehčí variantu. Tu pušku s dlouhou hlavní. To je teda na 35. levelu. Takže... No proč já skočila do té vody? To nevím. Takže jestli chceš maky, to bude taková prostě puška, kterou vždycky jenom střelíš, nabiješ, chápem. Jo. No, takže na to potřebujeme dřevo, ingot, kůži. Kůže by tam měla být. Jo, a ještě potřebujeme střelný prach, tak já se ještě taky kouknu. Střelný prach. Já teďka se vendo zlomím nohu. Cože, jak to? Ne, dobrý. A potřebujeme ještě ledek, koukám. A ten se dělá... Ale to je mrtvá želba. Ten se dělá z kamene a pazourku. Takže kámen stejně maky potřebujeme, jo? Já umřu. Plav, maky, plav! A kde jsi? Jsem ve vodě. Dobrý. Jinak tady za těma, za přímo u toho vodopádu, jak máme vlastně tu naši pevnost, tak tam je mrtvá velká želva. Dobře. Tak to bych ráně čekal, že tam bude mrtvá želva, ale dobře. No, piraně prostě. Jako, co ti na to mám říct, piraně? Chápu. Jinak mám ten čutr, kam ho chceš kolik dát? Máš? Řeknu ti, kolik mám, 103, 100, keď jsem 203. Dobře, tak to já jsem tady ještě začal taky brát kámen, tak to žádný brát nemusím vůbec. No, to asi. Hele, prosím tě, hoď ho do toho dole, do toho moždíře. Dobře. Tam, to dím tam si, hoď. Že jako, že mám 203 šutru u sebe a... Vejde se to tam, veď. Ne, že vůbec nejsem těžká, jakože šla jsem úplně v pohodě. Takhle. Jo, takže teďko potřebujeme ještě pazourek, máš nějaký u sebe? Nahoře, toho tam je hodně. Dobře, tak já udělám teda ten ledek. U sebe mám, kolik jich potřebuješ? Hele, dost, určitě. A kam ho mám dát? Taky sem. Taky do hmoždíře? Jo. Pohoda, není problém. Já koukám, kolik potřebujeme teda toho ledku na ten střelný prach. Potřebujeme vždycky jeden ledek na střelný prach. Dobře. Ale střelný prach právě potřebujeme, jeden střelný prach potřebujeme vždycky na jeden i jakoby náboj. Aha. Potom. A potřebujeme do toho zároveň ještě dřevěný uhlí, to určitě na 100% u sebe někde mít budem. Dřevěné uhlí hned tady vedle. Jako tady? Jo, tady vlastně vedle v té peci, že jo? Tak to tam můžeš hodit taky právě. No, je to tam. A zatím můžeš tím pádem vytvářet maky ledek. Zároveň i... Jak se vytváří ledek? Máš ho tam. No a mám ho vzít jako? No jenom ho vytvářej v tom. A můžu si ho vzít k sobě? Zatím ne, děláš z toho rovnou i ten střelný prach, víš? Jo, dobře. Takže vytvářej ledek a udělej i ten střelný prach. A ono se to vytváří samo, ne? Ne. Dobře, já s tím neumím. Jenom klikej na to, ty to nemáš ani asi vyengramovaný. Ne. Ježišmarja, no tak si to najdi, ledek a střelný prach. Dobře, jo, ledek už mám. I střelný prach právě, no. A já udělám ty pušky. Ten musím najít, počkej. Puška s dlouhou střelný hlavní. Prach, už to mám. Dobře, dřevo, ingot a kůže, dobře, tak je, v tom případě já to teda musím zase tady nějak sehnat. Dřevo tam je, ingoty tam jsou. A chceš teda střelný prach a ten ledek? Jo.
No, ten ledek a ten z toho ledku uděláš střelný prach, jo, víš? Jo, dobrý, už to chápu. Jak to občas vysvětlit, maky je občas docela dostatíš, ne? Já nechte mě bejt, jo. Dobrý, já musím teda teďko tady ty ingoty teda koukám jako odhazovat. A kolik toho chceš, toho ledku? Já nevím, podle toho, kolik z toho uděláš středního prachu. Dobře. No, kolik máš středního prachu už udělanýho? Počkej, až to najdu 8. No tak udělej víc, máš na 8 střel, že jo? A řekl jsi to blbě, z ledku se dělá střelný prach. A však to říkám už maky celou dobu. Ne, ty jsi to řekl obráceně. Ne. Pš, určitě jo. Ne. Určitě jo, nehádej se. Furt to říkám stejně. Ne, určitě jo. Lidi, když tak to napište do komentáře, protože tam slyšeli vy, jo, díky. Ne, říkal jsem to. Hele, tak já udělám teda tu pušku, koukám, munice na dálku, ne, to je, potom tady kuše, to ne. Střelné zbraně, můžeme si teda udělat ten revolver, to mi lidi psali, že ten revolver je takový naprd, že si spíš máme právě udělat tu pušku. Mm-hmm. Takže jedna puška a potřebuju na to ještě, já ještě... A kolik chceš toho střelného prachu? 20 ingotů potřebujeme. A nevím, kolik ho tam máš? Kolik ho máš? 44. Tak to je na 44 střel. No a kolik je těch Tak 50, střel? Ať máme každý 25 třeba. Jo. Dobře. A přemýšlím, to jsou drogy, to nic. Mám. V čem se teda tím pádem potom dělají jakoby ty střely, jo? Ale jako to zase boj... jako na mě nechodí, jo. Tohle už je mimo mé chápání. Tady jednoduchá munice do pušky. Ingot a střelný prach v kovárně. Tady v tomhletom. Jo, očkej, já si to jenom najdu. Tady munice, jo, tady tam přesně. Tam kuši. Ty, počkej, jeden střelný prach. Ty potřebuješ 12 střelného prachu na jednu munici. Tak to bych začala dělat, co? No, jo. Já jsem ho tam sebral, já ho tam nahodím tečko. Zbraně, střelné zbraně, to ne. Já ho nepotřebuju, ten prach. Cože? No k čemu? Vždyť ho jenom vyrábím. No potřebuješ ho na tu munici. No ale to budeš vyrábět ty. Jo. No, takže já ho nepotřebuju. Už mě chápeš? Boha. No dobře. Dobrý, takže hele, jednu pušku už mám. Dám jí sem. A tohleto, takže maky, hele, koukej. Hustý, vidíte to lidi tady. Už jí mám v ruce. Vypadá to zajímavě. Prostě klasická puška, no. A dokonce můžeš i pravým tlačítkem jako zaměřovat. A dokonce si potom na tu pušku můžeme vytvořit i jakoby snajperku, víš, jako aha, ten puškohled takovej ten. To by se celkem možná hodilo, kdybychom chtěli třeba jako něco z nadálku takhle odstřelovat. Ale jen přemýšlím, jak ti teda udělat ještě tobě tu pušku. Ty už nemáme samozřejmě... potřebu dřevěný uhlí. Ty taky chceš, víš, jo? A já bych se měl jít asi, ne že vyspat, ale měl bych... Jsi možná udělat spíš postel. No to taky, ale bych se napít. Jo, nemáš, jo. Tak, už jsem napitej. Já mám hlad. Jinak to jsem taky koukal, že už se mi tam odemkla tím, jak mám vyšší level, tak se mi odemkla lepší lahev na vodu. Jo, to už to mám taky. Což je super. Že aspoň sklenice můžeme... na vodu a pak tam je ještě taková ta... No taková ta vojenská, jo, to. No to právě jsem myslel, no. Oj, potřebuju dřevo, já musím teda nejdřív ty ingoty vytvořit, hele. Aha. Vypálit, takže já tam teďko házím dřevo, aby se to teda vytvořilo, zapálit oheň. Jo, tady. Čutora. Čutora, to je jméno. Čutora. Čutora. Veď. Jo. Okej, tak mám tam opět pade. Pade? To je uhlí, to ne, tak díky. Tak, kolik už budeme mít tím pádem? Schválně střelné zbraně, to taky ne, munice, tady. Jo, já ho tam nedal, dobrý. Tak schválně. Že naprč, že se to vytváří i z ingotů, a prostě my ty ingoty potřebujeme ještě na tu pušku, tyjo, TP. Jo, tak. Napěst tohleto trošku jako. Mám teďko 15 střel. Já myslím, že těch 15 střel by možná stačilo, že už asi to dělat ani nemusíš. Dobře, tak už se to jenom dodělá. Vlastně už musíme jenom dodělat, no, musíme teďko nechat asi ty ingoty, aby se vytvořily. Dobře.
Tam máme 91 kovů maky. Já se to podívat, jestli nemůžu někde někomu zvýšit level. Já myslím, že tam nějaký budou. Já jsem to zvyšovala. Aha. Takže nevím. Ježíš, chudinka makinka tady. Maky. Ježíš, na mě to úplně vododilo. Ta jeho hlava. Maky? Já tu maky ani nemůžu jako vzít. Dobře, hele, víš, co jsem teďko zjistil? My už můžeme mít maky sedlo na toho spinosaura. Soustý. Já, hele, má ta chudák maky. Maky. Ona se nedostane ven ani jak ní. Takže jako smůla. Až tak? Hele, toho tvýho prdělu můžu zvětšit. Prdělu? No jasný, toho tvýho počítače. Jo, počítače. Tak jo. Dala jsem mu rychlost nohou. Jo, proč ne? A další tři ingoty. Má teďka jsi takový kovář. Já? No jasný. Jinak to, ostříhali jsme tě v minulém díle nebo? Mě jsme ostříhali. Yeah. Já už sice teda jako mě přijde, že mám zase znova teda jako úplně vousy, no. Když ne tolik, jak jsem měl předtím. No jasný. Ale mohli bys ostříhat tebe. Ne, já nechci. Maky. Nechci. Já chci být zlatovláska. Pojď sem. Ne. Vando. Pojď sem ty zlatovlase. Ne. Nemůžu ostříhat Doda? Proč bys chtěl ostříhat Doda? A proč ne? What the fuck? By byla celá sranda si myslím, kdybys mohli ostříhat Doda. Já ani ne. Jsi měl takový Dodo bez těch tech, bez těch... Teoreticky, kdybych teďka klupu. Začala útočit do té želvy, tak bys se neměla odtamtud dostat. Jakoby jo, no, ale ona má strašně moc hápek, takže tak já bych jo, to nedělal. To nebudu. Cože? Zkoušet to nebudu. No právě, radši to neskoušej. Dobře. Tak jo, Maki, už konečně tam máme 97 toho železa, nebo... Pecka. Ingotů kovů. Takže já ti udělám taky pušku. Dobře. Koukám, že tam není dostatek dřeva, takže já musím ještě pro dřevo. Dřeva je nahoře hodně, já jsem teďka... Ne, ty mě zabiješ. To brala věci a teďka jsem... beru ještě šutr, protože bych chtěla možná začít dělat kamennou zeď okolo jo. Našeho toho a možná to trochu zase rozšířit. Jo, a jinak já jsem ještě taky teďko zjistil, že vlastně v těch engramech je nejenže normální jako munice, ale zároveň je ta munice, která je na uspání třeba. Že můžeme mít uspávací šipky. Zajímavý. Který jsou docela prej silný, tam je to napsaný, že to jsou silné uspávací šipky. Takže bychom to třeba reálně mohli klidně zkusit i na někom, jestli chceš třeba po někom vystřelit tou uspávací šipkou, nechceš to zkusit? Ale můžem, ale musíš si najít nějaký jako cíl, který je jakoby, který není nějak extra silný, chápeme se? Jo, dobře, tak hele, uděláme to jednoduše, já teda udělám přímo dvě ty šipky. Dobře. Jediné, co potřebuji, tak jsou jenom narkotika, ty potřebujem tři, takže já jenom v rychlosti je udělám, já narkobrýs mám hodně. Aha. Drogy tady. A maso tamto zkažený máme taky, takže to je jaký v pohodě. Jo, když tak je i v tom ohništi. Jo, jasně, no, my máme hodně, takže to je v pohodě. Takže to bychom udělali. A dobře. Já tam teda ještě hodím, jo, další ingoty, dobrý, těch ingotů tady máme fakt jako hodně. Kolik jich tam ještě v tom je? 45 se jich tam dělá, to je jako fakt paráda. Jinak pro tebe novinka, no, když přijdeš ke zvířatům, anebo k jakýkoliv věci, když ji chceš otevřít a podobně, nebo jít do toho inventáře, tak stačí dát F-ko. Nemusíme držet E-čko a takhle. Dobře. Jsem se naučil novinku, co? No, to teda. Takže zbraně. Tady asi umřu. Munice, až tak. Raz, jo, protože tady nikdy nemůžu sejít dolů. Dobře. Hele, takže mám to hotový. Jo, super, já už běžím taky k nám. Jak koukám, že mám zase nový level. Boha, to je... Ale buď rád, jo, Já jsem. Jenom přemýšlím, na co si do čeho mám teda dát. Rychlost pohybu, ne, rychlost poškození na blízko. No, i když měčko. Jo, dám si poškození na blízko. Tak. Co se mi odemklo, velkokapacitní výtahová plošina a sedlo na megalany, to vůbec nevím, co je. No, většinu těch sedadel, co tady momentálně teda vidím, tak většinou nevím, o co go. Jako, jak to vypadá. Hele, teď ti vyhodím maky pušku. Jedna.
Tady ti hodím jeden ten náboj a pak ti hodím ještě polovinu další, což jsou normální. Iž maky s obří puškou. Mně přijde, že ta puška je maky větší než ty. Ale jako fakt. Mířím ti přímo mezi oči. Jo, já jsem si udělal fotku. Dobře. Teda doufám. Nevadí. Já doběhnu nahoru. Abych tam dala ten šutr. Dej to tam. A já teda na tebe chvilku počkám. A půjdem teda zkusit někoho ochromit. Dobře, tak si někoho najdím. Ale to je to nejhorší, jakože nevím koho. Musíš vědět, ale. Dobrý, už jdu. Jo? No jasný. Ježišmarja. A možná zvětší mi ten náš baráček. Já jsem přemýšlela i vlastně tu, jak jsme říkali jednou, ten barák, teoreticky jako barák, na ten strom, ale tam potřebuješ mega moc dřeva. Právě na to bych se vykašlal, no. Jako fakt brutálně, ale jednou to chci udělat. Já jenom teďko přemýšlím, jak teda mám, jak mám přepínat ty náboje. Jak jsem vědět. A právě. Ale mám tam ty klasický. Já mám taky právě klasický, nebo já to dělám jednoduše. Jo, přetáhni tam, na tu zbraň. Jo, vidíš, pravda. Ok, šup. Jo, získala jsem level. Tak, už jsem jí tam dal a je to hotový. Počkej, tak já jí tam taky dám. Jo, já se rovnou kouknul, koho bych tady... Aha, jejda! Slepice! Máme tady naší krásnou slepičku. Tak jdem na slepici, ale hlavně se trep. Stoj, stoj. Stojím. Když tak jí zabijem, jo? Tři, dva, jedna, teď. No, trefila jsem se. Super, já nemám munici. Pojď sem ty zmetku. Já ji nemůžu hitnout. Aha. Zabila tě. On je to level jedna. Já tě pomstím. Super, já už jsem... Už jsem jí zkosila na jednu ránu. Já chci legraci. Ne. Nejhorší je to, že já se teďko budu zase spavnovat úplně totálně. My nemáme podělanou postel furt. Jo. Inventář. Dostala jsem drápky. A lidi, vidíte tady tu šipku? Tady už, no už tam není vidět. Ale byla tam šipka vidět. Dobrý, já to zabila. Dobrý, já se spavnu a tebe to portne zas. Jo. Super. To je paráda, viď? No. Jo, to se nám prostě lidi stává furt. Takže je to dost na prd. Tak my se tam dostaneme zpátky domů. Hele, Maki, mě teďko tak napadlo, možná jsme jí asi měli nejdřív, jak to říct, možná jsme jí měli vzít bolou nejdřív. Proč? No, jakože jsme jí měli nejdřív, jakoby, ne že ochromit, ale prostě, aby se nemohla hejbat. No. A potom právě po ní střelit právě tou šipkou. A když v pohodě, já jí dala na ránu? Já, no já vím, ale myslím, že bychom si ji možná mohli ochočit, víš, slepici. Fuj. Víš, jak je silná? No, vím, jak je silná. No, tak příště. Právě. Tak jako příště. Těch šípů právě s těma narkotikama máme hrozně moc, takže jsem právě myslel, že bychom již jako šli pistolkou a pak rovnou ještě šípama. Ale tak až to tady trošku ještě jako rozšíříme, jo? Chceš? Rozšířovat? Jo. Chceš pít svůj vlastní zoo? Jo. Fakt. Já jsem unavená. Jo, já nemám pití. Já, Maki nemá pití. No, tak to bychom mohli, to by mohlo být fajn. Já jsem kouknul z čeho, že se dělá bola. Třísky, vlákno, no, počkej. Nechceš teda zkusit ještě jako ochočit? Asi dá več. Ochočit? Ne. Dobře. Už to máme dost a máme malý prostor a potřebuju se napít. Dobře. Já bych to právě chtěla rozšířit jakoby na tamtu první stranu vlastně, kde jsme vlastně furt a i vlastně na tuhletu, kde jsme teď. Pozor, hele pušku, já si beru pušku, protože za tebou jde něco, jo. Jenom choď do kolečka, jo, já ho chci zabít. Promenáda, běžím, už se trefíš? On si nabíjí, víš. On je hrozně dlouhý nabíjení, že pěna prd hrozně, hele, tak počkej, on dopomně, aha, na jeden hit. No, 33 vidíte. Level? Hustý. Tak jsem možná ráda, že se mě to nedotklo. Maki, hele. No. Ty to můžeš brát, no. Ty zmetku. Máš nabito? Jo, tak uhni. Je ten můj nemá nabito, já nevím proč. Trošku jsem nepochopil, no nevadí. Ale aspoň posol. Jo.
Maky s pečem. Maso. Maso. A já si myslím, že bychom to tady mohli hezky ukončit, takže snad příště bychom to mohli mít už rozšířený, nic neslibuji. Jo, a mohli bychom třeba nějaký prostě... ty dinosaury dát. Jo, a navíc moc šutrů tady už nevidím. No. A takže tak, a my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.